Vítám vás u dalšího dílu našeho investičního podcastu Cesta rentiera. Pojďme se dneska podívat na téma, které je pro rentiéry nejdůležitější, a to je, jak ze svého portfolia čerpat pravidelnou rentu. A konkrétně to zkusíme na příkladu, kdy budu chtít čerpat 50 000 měsíčně, tak jak čerpat takhle velkou rentu ze svého portfolia, tak aby pokud možno byla nekonečná. Moje jméno je Jiří Cimpel a jsem privátní investiční poradce a wealth manager v Cimpel a partneři, kde našim klientům pomáháme na jejich cestě k rentě a pak jim tu rentu taky pomáháme čerpat, tak aby jim nikdy nedošla a aby samozřejmě si ji taky dostatečně užili. My pracujeme typicky pro klienty s majetkem v desítkách nebo stovkách milionů korun. Velmi často jsou to podnikatelé, který se nachází ve fázi před exitem, to znamená, jejich firma vydělává a můžou si dovolit čerpat dividendy, anebo ve fázi po exitu společnosti, kdy už mají možnost investovat prostředky, které získali tou finální transakcí. Tak pokud jste v podobné situaci, tak samozřejmě jsme tady pro vás, pro investici nebo pro spolupráci s námi je potřeba mít dispozici aspoň 5 milionů korun. A pojďme se teď už podívat na téma renty. Jednoduchá matematika vlastně říká, že pokud budeme chtít čerpat rentu ve výši 50 tisíc měsíčně, to znamená 600 tisíc korun ročně, tak budeme potřebovat 15 až 20 milionů korun v hodnotě svého majetku. 15 až 20 záleží vlastně hlavně na tom, jak velkou odvahu budete mít při čerpání. Protože si můžete spočítat, že pokud budu čerpat 3% z majetku, potřebuju 20 milionů korun, abych mohl čerpat tě 50 tisíc. Pokud budu chtít čerpat 4% z majetku, tak mi stačí portfolio velikosti pouze, v úvozovkách pouze 15 milionů korun. No a jak vlastně přemýšlet o tom, jestli budu čerpat 3 anebo 5%. Protože vy samozřejmě můžete čerpat klidně 8%, nebo třeba 10% z majetku. Pokud budete mít 20 milionů, budete čerpat 10%, tak budete vybírat 2 miliony korun ročně. A nikdo vám neříká, že takovouhle rentu nemůžete mít. To, co ale se bude samozřejmě s velkou pravděpodobností nebo téměř jistotou dít, je, že hodnota vašeho majetku bude v čase postupně klesat. To znamená, nebudete nabývat na hodnotě, nebudete udržovat hodnotu, ale budete postupně ten majetek a tu velikost toho vašeho portfolia snižovat, až prostě jednoho dne dojde. Pokud bychom se dívali bez jakéhokoliv dalšího zhodnocení, tak by vám to portfolio vystačilo na 10 let. Pokud budeme počítat, že bude trh přidávat výnos, že budete zainvestovaný, nebudete mít ty peníze někde položený v hotovosti na běžném účtu, tak samozřejmě vám ten výnos bude prodlužovat tu dobu toho čerpání. To znamená, že s velkou mírou pravděpodobnosti budete moct čerpat delší dobu než 10 let a jestli to bude 15 let nebo 20 let nebo 13 let, v tomto případě už záleží hlavně na tom, jak bude vypadat ten typ vašeho portfolia a jaká bude v tomto období situace na finančním trhu. Takovýhle systém čerpání není špatně, pokud víte, že máte vlastně ten konečný horizont a nepotřebujete, aby z těch prostředků něco zůstalo. Může to být typicky v situaci, kdy prostě třeba nemáte nástupce, nemáte potomky a neřešíte, co po vás zůstane, tak pak opravdu můžete brát jako konečný horizont toho majetku okamžik vašeho předpokládaného odchodu a k němu můžete ten majetek vyčerpat. Další takovou situací může být to, kdy jste už potomky třeba podělili, majetek mezi ní jste už rozdělili za života a teď prostě máte jenom zůstatkovou hodnotu majetku, kterou chcete v čase vyčerpat a už není v plánu ji předávat. Tak tenhle majetek samozřejmě dává smysl čerpat tou rychlejší formou, to má čerpat tím odkupem ve větší výši, než je třeba jeho průběžný výnos.
No a samozřejmě jakou situací může být i situace, kterou vídám, a to je to, že vznikají dvě kategorie majetku. Jedna kategorie je určená třeba pro mezigenerační předávání. Ta často bývá po prodeji firmy umístěná třeba v nějaký majetkové struktuře. Bývá to třeba nějaký rodinný holding, nebo to může být třeba svěřenský fond, kde cílem tohoto majetku je generovat dlouhodobou nekonečnou rentu a z téhle renty průběžně vlastně benefitovat rodinu a její členy. A pak vedle toho bývá druhá část majetku, která třeba je menší, a ta už je určená vlastně pro financování těch životních potřeb primárně vlastně toho zakladatele, toho většinou otce nebo matky, která už vlastně je nastavená tak, aby jim bez problémů a komfortně vystačila na celý zbytek života. Většinou i tam čerpáme s velkou rezervou, to znamená většinou i tam je ten majetek, i když se třeba čerpá větším tempem, výrazně vyšší, než bude potřeba vlastně. Protože přece jenom radši, když po vás zůstane majetek, než aby vám třeba o 5 let nevyšel. A v takovém případě vlastně skutečně z toho majetku, který je v majetkové struktuře, benefituje až už potom ta další generace. Už nemusí benefitovat ten zakladatel, ten má třeba majetek na sobě jako fyzické osobě, využívá daňové efekty nebo benefity, které nabízí Česká republika, to je třeba právě odložená daň z výnosu nebo to daňový test klasicky, prostě po 3 letech nemusíme danit ten zisk jako takovej, což samozřejmě na právnické osobě nemáme. Tak ale když se vrátíme zpátky do situace s těma 50 000 měsíčně a s tím rozhodováním, jestli 3 nebo 4%, tak se vracíme zpátky do situace, kdy uvažujeme, že chceme čerpat rentu nekonečnou. To znamená, uvažujeme v situaci, kdy je vám, a teď si doplňte otazník, 50-60 let, nechcete řešit, jestli tady budete do 70 nebo 90 a zároveň máte motivaci, aby ten majetek po vás jednoho dne vlastně zůstal a mohli z něj benefitovat vaše děti. Ať už v podobě toho, že budou dál pokračovat v čerpání renty, anebo se majetek mezi ně prostě rozdělí. V tomhle případě můžeme vlastně vycházet ze studie, kterou vytvořila už před mnoha lety americká společnost, kde ta studie se jmenuje Trinity Study, je celkem známá, ale končila před řadou let. Jeden ze švýcarských poradců, konkrétně portál thepoorswiss.com, tak tuto studii simulací protáhnul až do téměř přítomnosti. To znamená, tato studie vlastně díky nim teď končí v roce 2022 a sleduje vlastně to období na extrémně dlouhém časovém horizontu. Máme tady vlastně období od roku 1871 až do roku 2022 a funguje ta studie vlastně na takzvaném 30-letým klouzavým období. To znamená, že sleduje jakýchkoliv 30 let v tom období těch více než nebo téměř 150 let a sleduje, jak se vlastně v těchto obdobích tomu portfoliu dařilo. A můžeme říct, že pokud budeme vycházet z portfolia, které by bylo míchané na úrovni, že by tam nebylo 100% dluhopisů, ale bylo tam k tomu aspoň 50% akcí, to znamená takový nějaký, řekněme, balancovaný portfolio, kde máme 50% akcie a 50% dluhopisy, tak v případě, že byste čerpali rentu na úrovni 3% ročně, tak vlastně po celých těch 150 let by nenastalo žádné 30-leté období, ve kterém by vám ty prostředky došly. Na období, ve kterém by těch 30 let na konci skončilo, takže byste neměli ani dolar. Takže pokud byste vybírali 3% portfolia, tak máte v tomto případě jistotu, nebo minimálně z toho historického kontextu máte jistotu, že vám ty peníze nedojdou. Pozor, to nemusí znamenat vždycky, že po každých 30 letech, v každém 30-letém období, by vám na konci v reálném vyjádření zůstalo více,
než jste na počátku měli, což je ten ideální stav. Jo, ideální stav je to, že na začátku mám 20 milionů, beru si z toho 600 tisíc ročně a po 30 letech mám, a teď nevím přesně to číslo, řekněme třeba mám 35 milionů a beru si z toho ne 600, ale já beru si z toho třeba milion, milion, 100 000 ročně, tak aby ta situace byla stejná jako před těma 20-30 lety. No, aby v ní byla započtená inflace. Aby ta kupní síla, jak té renty, tak těch prostředků, který mám na tom investičním účtu, toho kapitálu, tak byly stejný. Pokud bych měl portfolio složený jenom z dluhopisů, tak tam už na té hranici 30 let při tom 3% výběru by nastaly situace, kdyby to portfolio došlo. Jo, byly by chvíle, byly by 30 letky, ve kterých bychom končili, takže by na konci mohla být nula. No, takže pozor, čistě dluhopisové portfolio v tomto případě může být rizikem. Je taky dobrý si říct, že na tom období těch 150 let byly situace jako třeba velká hospodářská krize ve Spojených státech. Měli jsme tady rok třeba 2000, 2008, velký inflace a tak dále, které byly v 80. letech. A to byly období, kdy třeba ty kapitálové trhy, akciový konkrétně, udělali třeba pokles o 50%. A to je samozřejmě ta chvíle, ve které, když byste tu 30-letku končili, no tak to jsou ty okamžiky, kdy samozřejmě byste nechtěli být zrovna v tomto okamžiku. Asi bychom v tu chvíli trošičku regulovali ten systém čerpání, ale pokud byste zrovna skutečně končili v tomhle období, jak by se vám mohlo stát, že by to portfolio opravdu došlo. To, co je dobrý si říct, že hranice 3% u portfolia, kde je aspoň 50% akcí, je v tomto směru bezpečná a portfolio by nedošlo. Hranice 4% už by byla náročná třeba ve chvíli, kdyby v portfoliu bylo pouze 25% akcí. Pokud byste měli 75% dluhopisy, 25% akcie, tak tam už by na hranici 4% byla ta pravděpodobnost, že to portfolio se dožije bez problémů těch 30 let na úrovni jenom kolem 80%. Takže bylo by 20% období, kdyby 20% těch 30 letek, kdyby to portfolio se vyčerpalo na úrovni těch 30 let. Pokud bychom ale čerpali, nebo měli to portfolio aspoň z 50% akcí, tak už se dostáváme na pravděpodobnost na úrovni přes 90%. A pokud by těch akcí bylo 75% a víc, tak už bychom se dostali na hranici kolem 97%. Takže v naprosté většině případů by to portfolio nedošlo. Takže pokud budete mít portfolio spíše dynamické, to znamená, bude tam větší poměr akcí, můžete si dovolit čerpat tu dividendu o něco vyšší. A pokud bude to portfolio spíš konzervativnější, tak tam tu rentu čerpat raději nižší. A vyšší nebo nižší se v tomhle případě bavíme o tom, jestli vybírat 3 a nebo 4 %. Pokud chcete mít jistotu a máte dostatek prostředků, čerpejte radši 3 %. Ty jsou obecně na všech typech portfolií celkem s jistotou. Tak to je studie Trinity Study. Pojďme se na to podívat trošičku z praktického pohledu. A já ještě doplním důležitou věc, a to je to, že Trinity počítá i s inflací. To je něco, s čím musíte počítat i vy. To znamená, ta studie vlastně započítává každý rok tu aktuální inflaci do výši té vybírané renty. To znamená, že vy vybíráte každý rok tu rentu minimálně o úroveň inflace vyšší. Což samozřejmě v některých letech na tomto období byl velmi citlivý skok směrem nahoru. A to je taky ten důvod, proč pokud to portfolio opravdu navyšujete velmi matematicky, já jsem chtěl říct bezohledně, ale velmi matematicky každý rok o inflaci, tak samozřejmě se pak dostanete do situací, jako byl třeba rok 2022, kdy portfolia obecně končily v mínusu, ale inflace byla třeba v tu chvíli 10-15%. A o těch 10-15% se zvýší ta míra výběru, ale portfolio je třeba v tu chvíli minus 10-20%, takže ten výběr je samozřejmě v tom daném okamžiku výrazně vyšší než ty 3 nebo 4 zvažovaná procenta. Tohle je něco, co samozřejmě vy v tom reálu budete trošičku řídit a korigovat.
Takže v tom reálném modelu čerpání renty budete samozřejmě zohledňovat i to, kolik si vybíráte ohledně nebo vzhledem k dané situaci, která v tu chvíli na tom trhu vládne. Takže tam budete mít trošku větší kontrolu, ale i kdybyste teda to dělali velmi jednoduše bez toho uvažování, jaká je situace na trhu a jenom jste vybírali a navyšovali, tak při 3% vám to na portfoliu, kde bude aspoň část toho majetku v akcích, bude stačit, i když budete tu rentu navyšovat. Tak. My se na čerpání renty, na ten technický způsob čerpání, můžeme dívat dvěmi způsoby. Můžete vybírat rentu takzvaným odkupem cenných papírů, anebo můžete vybírat rentu tím, že budete čerpat dividendy. To znamená, že budete mít nastavenou dividendovou strategii, která vám bude generovat hotovost, kterou vy pak budete jako rentu používat. Tak pro čerpání nebo čerpání renty tím odkupovým způsobem, těma průběžnýma odprodejema, je samozřejmě z daňového hlediska velmi optimální. Protože pokud držíte ty pozice delší dobu než 3 roky, tak vy můžete prodávat tu pozici bez danění, bez toho ani byste ji museli uvádět v daňovém přiznání, anebo jste z ní odváděli daň ze zisku. A tím samozřejmě optimalizujete maximalizujete ten výnos tím, že se nemusí o tu daň nijak vlastně snižovat. Samozřejmě ale při tom průběžném odprodávání portfolia je potřeba pracovat s tím, že budou období, kdy se prodávat prostě úplně nevyplatí. Typicky to budou období, kdy ten finanční trh, akciový trh nebo to portfolio jako takový je prostě v mínusu. Takový období nastávaly a určitě nastávat budou, je potřeba s nima počítat. V takovém případě pracujeme vlastně s takzvanou kyblíkovou metodou, tříkyblíkovou metodou, to znamená rozdělíme portfolio na 3 části, vezmeme si takzvanou rezervu, kam odložíme peníze na 2 roky čerpání renty, takže pokud byste chtěli čerpat těch 600 tisíc korun, tak byste 1 200 000 odložili do nějakého rezervního portfolia. To může být složený třeba z termínovaných vkladů, nebo aktuálně z repofondů, nebo nějakého spořícího účtu, prostě z něčeho, co není volatilní. K tomu postavíme portfolio, kde kam odložíme rentu na přibližně 4 roky, to znamená 2 400 000 v tomhle případě, který uložíme do nějakého konzervativnějšího portfolia. My třeba pro tohle využíváme permanentní portfolio, který je rozdělený na čtvrtiny mezi akcie, dluhopisy, nemovitosti a komodity, zlato. Můžete být klidně konzervativnější a místo nemovitostí můžete třeba použít nějakou hotovostní ekvitu. Tam záleží na vás. Každopádně chcete portfolio, který nebude příliš kolísat, a když bude kolísat, tak do 2 let se vrátí zpátky na svoje maximální hodnoty. No a zbytek těch prostředků můžete investovat už dynamičtějiš. My se tam třeba pak díváme to, že na plus minus 15 let renty odkládáme ty peníze do toho našeho Nobelova portfolio, který má kolem 60% nebo 55% v akcích, 20% má v nemovitostních akcích a 1/4 má v dluhopisech. Je to portfolio, který je inspirované Nobelovou nadací. No a pokud máte cokoliv navíc, tak to už můžete nechat v čistě akciovém portfoliu, tam už můžete mít opravdu koupený třeba opravdu akciové ETF-ka, nemusíte se vůbec stresovat s volatilitou. Kouzlo téhle strategie je v tom, že v případě, že dojde k poklesu na akcích, tak prostě z nich nebudete vybírat. Podíváte se na to konzervativnější portfolio, abyste zjistili, jestli je anebo není v plusu. Pokud je v plusu, tak můžete rentu vzít z něj. Pokud je v mínusu, tak pak sahám na hotovostní rezervu a čerpám vlastně z toho hotovostního rezervního portfolia. No a díky tomu, když bude ten pokles veliký, tak mám na 2 roky rentu v hotovosti, pak můžu 4 roky pokračovat čerpáním z toho konzervativního portfolia, které by se mělo do 2 let vrátit zpátky. Takže mám 2 roky plus 4 roky, mám celkem 6 let, kdy můžu čerpat rentu z těch rezervních aktiv. No a pak
už vlastně musím samozřejmě sahat do toho portfolia Nobelova, ale na šestiletém horizontu už je velká míra pravděpodobnosti hraničící s jistotou, že to portfolio překoná ten pokles, vrátí se do zisku a vykompenzuje mi vlastně tu ztrátu, kterou jsem v těch minutech měl. Až se to stane, tak já si zrebalancuju portfolio, doplním si hotovostní rezervu, doplním si permanentní portfolio a pokračuju dál vlastně v čerpání. Pokud jsem v situaci, kdy mám všechna portfolia v plusu, tak potom postupuju tak, že jako první si vezmu výnosy z hotovosti, jako druhé si vezmu výnosy z toho konzervativního portfolia a jako třetí si doplním tu rentu z toho portfolia Nobelova. Takže si rozmělením takhle ty zisky, ty si stáhnu a v ideálním případě to portfolio pokračuje ve vyšší hodnotě zase do dalšího roku. Tak, není to až tak složité na řízení, pokud použijete na ten jednoduchý algoritmus 2 roky hotovost, 4 roky konzervativní portfolio a zbytek nebo 15 let to balancovaný a pak můžu mít to v tom dynamickým. Je potřeba si to vždycky minimálně jednou ročně zrebalancovat, zkontrolovat a případně přesunout mezi těma portfoliama aktiva, aby nám seděli, ale nějakou míru pracnosti to samozřejmě vyžaduje. V tomhle případě je potřeba taky vzít v potaz to, že část toho majetku mám investovanou konzervativně, ať už na hotovosti nebo na tom konzervativním portfoliu, což samozřejmě mi má potenciál trošičku snižovat ten výnos těch investic, protože ne všechny roky ta hotovost nese to, co nám nesla v letech posledních. No, že když pak srovnávám to, že mi nese hotovost 2-3%, vedle toho můžu mít portfolio dynamičtější, který mi nese 7-8-9%, tak samozřejmě je tam disproporce. Takže ta část těch 2 let a 4 let, to znamená celkem 6 let, to znamená v tomhle případě 3 600 000, tak nám prostě nějaký potenciál toho portfolia krátí. Tak. Pak proto tady máme variantu druhou a to je čerpání formou dividend. To znamená odkupovat to portfolio ne od prodejema, ale výběrem hotovosti, které generuje. Čerpání dividend má právě tu výhodu, že nic neprodávám. To mají naši klienti velmi rádi, že nemusí kvůli čerpání renty prodávat jakékoliv svoje pozice, ale vybírají pouze nově vlastně vygenerovanou hotovost. Je potřeba počítat to, že samozřejmě dividendy už nejsou daňově zvýhodňovaný, to znamená při čerpání dividend vždycky musím odvádět 15% srážkovou daň. Pokud čerpáte dividendy české, tak to dělají ty firmy automaticky. Pokud tak jako my diverzifikujete portfolia a čerpáte dividendy ze zahraničí, tak pak ta dividenda musí vstupovat do vašeho daňového přiznání. To znamená, že vy si sečtete, že jste v průběhu roku realizovali dividendy třeba za 700 tisíc korun a vezmete 15% a 15% z toho odvedete, zaplatíte státu. Může se stát a často se to děje, že ty dividendy třeba už přicházejí zdaněné a pokud přicházejí zdaněné ze států, s kterými máme smlouvu o zamezení dvojího zdanění, tak vy si započítáváte do svého daňového přiznání už tu dividendu, kterou ten stát nebo ta, která byla sražená v tom státě, kterou vám ten emitent tu dividendu vyplácel a o tu platíte míň, což většinou znamená, že neplatíte třeba nic, protože ta dividenda třeba byla těch 15-20% už někde sražená. Pokud je ta dividenda vysoká, můžete žádat i o její vrácení nebo vrácení části té daně. Pokud třeba se v tom státě platí 20% nebo třeba 30%, tak můžete nárokovat ten rozdíl k těm 15% zpátky, ale vyplácí se to, až když skutečně ty dividendy jsou v milionových řádech, to je s tím spojená práce, čas a administrativa. Druhou variantou je to, že vám ty dividendy natýkají přes státy, které tu srážkovou daň nemají a daníte ji až vy, typicky třeba Irsko. Takže pokud třeba využíváme pro tu dividendovou strategii ETF-kové pozice, které jsou třeba právě v Irsku, tak nám ta daň, ta dividenda přichází hrubá a my ji pak odvádíme až v tom našem daňovém přiznání. Takže daň z dividendy je určitá nevýhoda
té dividendové strategii oproti té bázi akumulační strategie, kde si řeším tu výplatu té dividendy těma průběžnýma odkupama. Co je dobré ale říct, je to, že ta dividendová strategie zase naopak nám umožňuje mít to portfolio prakticky celé zainvestované v té dividendové strategii. To znamená ve strategii, která ponese větší výnos než ty konzervativnější nebo hotovostní složky. A to může u řady portfolií v podstatě velkou část té zvýšené daňové povinnosti kompenzovat. No a pak se teda můžeme dívat na to, že můžeme mít po nákladové stránce dvě velmi podobné strategie a přemýšlet nad tím, jestli je lepší ta odkupová anebo ta dividendová. Když ještě budu přemýšlet na tu bází té dividendové strategie, tak je dobré říct to, že nám se na ní třeba líbí to, že ta dividenda je velmi konstantní číslo, které vám přichází. Pokud bychom se třeba podívali pro příklad na index S&P 500, který sice nemá moc vysoký ten dividendový výnos dneska v tom procentuálním vyjádření, ale má dlouhou historii, takže můžeme na něm ten příklad si dobře simulovat. Pokud bychom se podívali na S&P 500 od roku 1994 do roku 2023, tak můžeme vidět, že na tom počátku vyplácel ten index dividendů v hodnotě $263 ročně. Pokud počítáme to teda na vklad $100,000, takže $100,000 vložených v roce 1994 do S&P 500 by generovalo dividendu na úrovni $263 ročně. Tak. Takže někde na úrovni kolem 2,6% v tu chvíli. Pokud půjdeme v čase, tak třeba za 10 let, to znamená v roce 2004, by ta dividenda byla $472 ročně. Takže je vyšší. A pokud bychom se podívali do roku 2008, to znamená před krizí, tak bychom viděli, že je $584. A to, co je zajímavé, že pokud bychom se podívali do krizových let 2009-2010, tak dividenda klesla, ale klesla na $467, $486 v roce 2010. V roce 2011 už byla zase přes $500, byla $553. Takže ta volatilita vlastně té dividendy není nijak dramatická. Ona skutečně se vyvíjí jako velmi postupná čára, když bych se na to podíval, a neskáče tak rychle, jako jsou poklesy na trhu. Protože právě třeba v tom roce 2007 udělal S&P pokles ve vyšších desítkách procent. V roce 2000 udělal S&P pokles zase v desítkách procent směrem dolů. Ale dividenda na úrovni 99 byla 310, 2000 byla 323 a 2001 byla $306. Takže žádná horská dráha se tam nekonala. V období poklesu v roce 2022 jsme viděli pokles na úrovni akcí v řádu 10% plus, ale na dividendě to nijak nebylo znát. Dividenda zůstala nejenom stejná, ale mírně vzrostla. Takže dividendový příjem je velmi konzistentní, je průběžný a neskáče ze zhora dolů, tak jako indexy. A tím se nám přibližuje vlastně ten výnos nebo ten systém čerpání renty, vlastně čerpání například, kdybyste to brali z nemovitostí. I u nemovitostí nám cena nemovitosti kolísá, ale ta výše nájmu zůstává plus minus průběžně stejná, neskáče nahoru dolů, pokud teda samozřejmě vám nevypadne nájemník a není byt půl roku bez nájemce. Ale v tom normálním režimu prostě ten nájem přichází. Takže vlastně třeba protože řada našich klientů vlastně realokuje svůj majetek do cenných papírů z nemovitostí, nebo je to právě z nějakých biznisů, který jim generovali konzistentně dlouhodobý třeba příjmy, ať už na platech nebo dividendách, tak právě ten přesun do cenných papírů a do dividendových strategií je velmi podobný tomu režimu, na kterým byli do té doby zvyklí. Takže
Akumulační báze, to znamená čerpání odkupem, vám zjednoduší život v pohledu daní. Nemusíte prostě daně brát v potaz, pokud si držíte ten, tu minimálně tříletou dobu držby těch pozic předtím, než je prodáte. Máme dneska systémy, kterými můžeme automatizovat ty odkupy, takže můžou probíhat pravidelně na měsíční bázi, čímž můžeme i ten odkup zprůměrovávat, takže nemusíte se obávat, že byste museli každý měsíc ručně do něčeho sahat, nebo byste museli řešit, že si to odprodám jednou ročně a pak mi to někde leží. Skutečně to může na měsíční bázi průběžně být odkupováno a vám to může jako investorovi přicházet na účet. Takže typicky bych řekl, že pro klienty, kteří jsou daňově hodně senzitivní, a samozřejmě máme klienty, kteří jsou senzitivní daňově, tak tahle cesta je velmi komfortní, funkční, neznamená žádnou daňovou zátěž. A pro klienty, kteří nejsou tak daňově senzitivní a zase naopak hledají tu jednoduchost a klid toho řešení, tak ta dividendová strategie v tomto směru zase naopak velmi jako funkční, protože skutečně nemusíte něco prodávat, vybíráte si jenom ty vyplácené dividendy a i když ten trh zrovna v tu chvíli je třeba -20, -30%, tak vás to nemusí stresovat, protože ta dividenda přichází přibližně v té výši, ve které byla v tom roce předchozím. A to, že portfolio je v poklesu, vás netrápí, v klidu si počkáte, až vyroste. To v té variantě, kdy odprodáváte, samozřejmě vás trápí a musíte přestat čerpat z jedné složky a začít čerpat z té složky, která v tu chvíli v poklesu není. Tak, takže není jednoduchá odpověď, jestli ta nebo ta varianta. Z naší zkušenosti řeknu, že v tuto tu chvíli víc našich klientů využívá tu strategii čerpání v podobě dividend, která právě se blíží tomu nemovitostnímu principu vlastně pasivního příjmu nebo rentierského nastavení, ale máme taky celou řadu těch daňově senzitivních klientů, kteří radši čerpají právě tím kyblíkovým systémem a neberou v potaz daně. U těch daní ještě zmíním to, že pokud jste rentierem a nepracujete, nemáte klasický příjem nebo jste třeba v důchodovém věku, tak samozřejmě ani tam na vás pak ten dividendový příjem nemá vlastně zásadně negativní vliv, protože my ty dividendy vyčerpáme z Irska, kde je neplatíte, uvádíte až do svého daňového přiznání, no ale protože máte možnost využívat slevu na daní necelých 30 000 korun ročně, tak vlastně tu slevu na daní uplatníte vůči těm dividendovým příjmům a tím pádem vám stejně žádná daňová povinnost nevznikne. Takže většině rentierů vlastně tam daň stejně nevzniká, ale znamená to teda minimálně povinnost podat daňové přiznání, které buď třeba děláme za naše klienty my, nebo si ho zvládnou, když jsou trošku znalí, udělat i sami. To není velká věda. My k tomu třeba připravujeme kompletně podklady, že tam skutečně pak ten investor si vyplní v podstatě 3 nebo 4 čísla do přiznání a to je všechno. Tak a to je všechno k tomu našemu pohledu na dividendy. Mě určitě by zajímalo, jak třeba vy se díváte na čerpání renty, jestli byste zvažovali spíš tu cestu od prodejem anebo cestu dividendami. Budu moc rád, když mi napíšete do komentářů, jednoduše to můžete udělat na YouTube přímo pod video. Já zároveň do popisku videa vložím i odkazy na studii, na Trinity Study, takže se určitě můžete podívat a prostudovat třeba do většího detailu. Tak díky za pozornost a těším se zase příště na viděnou anebo naslyšenou na podcastu.